Představte si, že žijete do 90. Řekněme, že budete žít do 90. Narodili jste se v roce 1970 a umřete v roce 2060. 90 let. Když máte gripu. 90 let, to je neobvyklé. Většina lidí to zvládne do 70, 80. Někdo natáhne brka v 60, třeba i po 50, když to zvládne. Ale podle statistik to dotáhne tak na 70, 1 na 72 a 70, ale teoreticky řekněme, že žijete do 90. A teď to znásobte 365. Vyjde 32 850. To je vše. To jste vy, váš celý život. Méně než 33 000 dní. No, a ještě hůř. Odečtěte od toho 3650. To je těch 10 let, kdy vlastně nežijete. Asi 4 ze začátku a 6 ke konci. Zbyde vám 29 200. Ale den má 24 hodin. Všichni musíme spát, někdo víc a někdo míň. Ale průměry 8 hodin denně. Takže třetině toho počtu řekněte sayonara. A zbyde 19 466 dní. Míň než 3000 týdnů. Přesně řečeno 2780. Takže, co jste tenhle týden dělal?